Děkuji. Jenom drobný komentář. Viděli jsme tam takový zvláštní oslovení sportovní, teda fotbalové rozhodčí. Jenom připomínám, že takovýto kontakt je vházené celá běžný. Takže pokud máte kontaktní děti, přihlaste k nám do házené. Samozřejmě velmi rádi. Tak a nyní dovolte, abych přistoupil k vyhlášení první kategorie dnešního večera. Tou kategorií je nejlepší talent, nebo talent roku 2015, města Kuřimi, mládež do 15 let. Já bych velmi rád pozval na pódium tyto oceněné a tyto nominované. Jan Odehnal, zástupce plaveckého klubu Kuřim. Za něj hovoří 4 medailová umístění. Za Honzu hovoří 4 medailová umístění na poháru České republiky, což je vlastně nejvyšší soutěž pro danou věkovou kategorii. Jeho silnou disciplínou jsem si dozvěděl 50 metrů nebo 100 motýlky. Je to tak? Výborně. Děkuji. Tak, další nominovanou je Lucka Šmardová. Z volejbalu roku bude Dejan Kuřim. Lucka je nejúspěšnější hráčkou kuřimského volejbalu a je zařazena do výběru žáků Jižní Moravy. V lednu roku 2016 si přestoupila do extraligového týmu Královou Poletrky. Tak? Výborně. Děkuji. Třetím nominovaným je Šimon Tajovský. Šachista. Šimon zaznamenal mimo jiné třetí místo na mistrovství České republiky jednotlivců a vybojoval postup na mistrovství světa. Ocenění za město Kuřimi musíme předat inženýr Petr Ondrášek, předseda sportovního výboru zastupitelstva a člen rady města. Tak ještě poprosím, kdyby si za chvilku přišel, Petře, tak ještě než dojde vyhlášení, já bych chtěl Petrovi hrozně moc poděkovat, protože Petr mě připravil naprosto skvělý scénář, že vám to ukážu, abyste viděli výsledky, jak je to zpracovaný. Moje barva je pouze, já jsem pouze barevně zaznačil. Tady se dívám, že Petr Ondrášek si připravili otázku, na kterou se ho mám zeptat. Je Petr Ondrášek, dvojtečka, máme dost talentů. No možná lepšího, máme dost talentů, dvojtečka, Petr Ondrášek. Že? To by to takové příhodné. Já tu otázku trošku změním, jestli se nebude zlobit. Já se zeptám, jak je možné, že je kuřimská mládež úspěšná v tolika sportech? Díky. My tady totiž máme dneska zrovna takovou hezkou vlnu populační do toho sportu a z toho jsme měli vlastně v tom letošním roce úplně největší radost. Dá se říct, že to, že jsme letos skoro o 10% narostli členskou základnou těch, nejenom těch velkých sportů, ale těch menších, které dneska vznikají, tak to bylo to, z čeho jsme v tom sportovním výboru měli fakt největší radost. To, že jsme dneska tak jakoby v těch mladých úspěšní, tak to se dá taky zcela jednoznačně říct. My jsme vlastně v téhle kategorii měli fakt už 2 roky po sobě úplně nejtěžší rozhodování, nebo je to jedna ze 2 kategorií, ve kterých nedošlo ještě na další skvělý děti, který tady dneska máme. Takže fakt to bylo pro nás letos velmi příjemné. Petře, moc krát děkuji za vyčerpávající odpověď na svoji otázku. Rád, že to takhle dopadlo. A nyní tě poprosím, kdybys byl tak laskav a vyhlásil absolutního vítěze v kategorii talent roku 2015 města Kuřimi. Tak. Hlavní cenu za rok 2015 v kategorii sportovní talent roku uděluje město Kuřim pro Šimona Tajovského, šachový klub Kuřim. Dalšími oceněnými v kategorii talent roku jsou a stejně velký díky patří Honza Odehnal z plaveckého klubu. Ano. A Lucka Šmardová z Hlavně Kuřim. Tak poprosím vás, koukněte se k tomu baneru. Tak pěkná fotka, bude k dispozici na stránkách města Kuřimi. Tak Šimone, já tě poprosím, pojď ještě za mnou.
někomu upadl dálkový poukaz wellness kuře. Máte prosím vás každý u sebe? Já vidím, že Honza by chtěl, dobře, tak. Tak Šimon, jeďte za mnou trošku, ať tady přijdeme. Tak, já ti položím nějakou otázku trošku, jak to bývá v těch slavných intervjuích. Může být? Tak, kam pojedeš na mistrovství světa? Do Řecka jsem jel. Do Řecka, to jsi jako vybral jako destinaci a oni tam pak udělají mistrovství světa. Ne, ono je určený místo, ale tam je nějaké to určený místo, který stát to mistrovství světa pořádá. Dobře, takže prosím vás, kdo by chtěl podpořit Šimona, tak do Řecka. Já se musím přiznat, že jsem také když si hrával tenis, nevidím tady Pavla Krupicu, což je škoda, mohl by mě dosvědčit následující historku. Je tady? Jo, Pavle, ahoj, já jsem taky chvíličku hrál za kuřím, pamatuju si jeden turnaj, že to teda drahně let, byl na kulturním domě, seděl jsem u stolku, bylo tam spousta hráčů a všichni už měli dohráno, já jsem pořád se svým soupeřem hrál, říkali mě potom maratonský šachista, a když potom přišel rozhodčí a mrkl jsem na ten stůl a říká, pánové, ale už tady máte půl hodiny dávno šachmat, jako. Já říkám, no ale jak já to mám vědět, já tady pracuji v sektoru A2, tady je souboj pěšců a vy mě tady upozorňujete na B6, prostě, kde je nějaká, to já nevím. To bylo moje poslední vystoupení v kuřimském šachovém klubu, bohužel neslavné. A já se tě zeptám ještě na jednu věc. Šimone, tvoje oblíbená figurka? Tak asi dáma. Dáma? A proč zrovna dáma? Protože zabíjela dámské gambita, to je D4, první tady. To jsem jako zubař, ještě jednou to posledně bylo. Že dáma, že protože hraju za bílý první tak D4, což je pešec před dámou. To bude asi nějaký tvůj oblíbený tah, pochopil jsem to? No, první. Každý máme nějaký svůj první tah, že? Tak, Šimon má dámu přes pěšce. Já jenom připomenu, že já jsem měl raději koně, protože on má takovou výhybku, takový elko. Já jsem uměl tak úžasně, jsem se kolikrát ocitl i na jiné šachovnici, proto jsem byl neočetl. Šimone, ještě jednou moc děkuji, přeji hodně úspěchu, ahoj.